Čau, vítejte u další části Assassin's Creed. Přizpůsobujete se mnohem rychleji než ostatní subjekty. Snažím se ho dostat ven, je tam už příliš dlouho. Ne, ještě ne! Ještě jsme tak daleko od toho, co potřebujeme. Neměli bychom tak riskovat. Co ještě hodina nebo dvě? Proč to neprobrat v konferenčním sále? Dát Desmondovi chvilku na odpočinek. Já nevidím nutnost. Warrene, prosím. Dobře. Toto už jsme sice zažili, ale nevadí. No, pojď, stávej. Škoda, že tady nemůže utíkat. No, pojď, jdu. Jsem spokojen s tím, že zpochybňujete moji autoritu před zajatcem. Existuje na to jedno slovo. Říká se tomu neukázněnost. A já nejsem spokojena s tím, že se ho snažíte zabít dřív, než budeme mít čas dokončit naši práci. Lucy, to jsem nerozhodl já. Já neurčil termíny. Ale jsem dost inteligentní na to, abych se nehádal s nimi. Chcete skončit jako Leila? Já vím, že ta nehoda všechny vynervovala. A proto nemáme čas na to brát na něj ohledy. Když budete příliš tlačit, nezvládne to. A pak nebudeme mít nic. Zatím nemáme nic. Ale budeme. Musíme si víc věřit. Dobrá, ale chci, abyste se zamyslela nad tím, jak zlepšit jeho výdrž. Nemůžeme zastavit pokaždé, když se zapotí. Dost na tom, že musíme procházet všechny ty neužitečné vzpomínky. Udělám, co bude v mých silách. Že to kontrolujou, všechny vzpomínky, jak by tady neměl co dělat, kapec. Pro dnešek jsme skončili, pane Milesi. Doporučuji, abyste odešel do svého pokoje a odpočinul si. No já si počkám, až odejde. Pojď. Tady pokecáme s Borkou. Takže vy jste skutečně zabiják? Jako Altair? Ano a ne. Jak to myslíte? Měl jsem jedním být. Ale utekl jsem z farmy, když mi bylo 16. Farmy? Jasně, tak říkali místu, kde jsem vyrůstal. Farma. Jako Masjav hádám. Snad ne tak strašidelná. Malá komunita uprostřed pustiny. Asi 30 lidí, žijících mimo mapy. Proč? Myslel jsem, že mý rodiče jsou jen blázniví hippies. Táta mi vždycky vyprávěl o našich nepřátelích, jak nás hledají, jak se musíme připravit. Nikdo nikdy nepřišel, nic se nikdy nestalo. Proč jste utekl? Nikdy mi nebylo dovoleno opustit pozemek. Vy nevíte, jaké to je být uvězněn na jednom místě, zatímco venku na vás čeká celý svět, který nikdy neuvidíte. Nescházeli vám rodiče? Ne, pokud vím, nebyli to moji rodiče. Byli to mý pěstouni a já byl jejich zajatcem. Třeba vás jen chtěli chránit. Vzhledem k tomu, co všechno se stalo, nevím. Možná měli pravdu. Omlouvám se, nechtěla jsem přivolávat minulost. To je v pořádku. Alespoň mám o čem přemýšlet. Zkuste se trochu vyspat. Zítra nás čeká dlouhý den. No, tak já jdu spát. Zatraceně zamknuli dveře.
Musím říct, že je trochu zvláštní se probrat a vidět vás tady, doktore. Sledoval jste mě ve spánku? Vždycky vás sledujeme. Vstaňte, čeká nás spousta práce. Zajímalo by mě, koho mám zabít dnes. Nebuďte tak cynický. Váš předek málem uvažoval správně, pane Milesi. Jestliže smrt několika lidí, k tomu zlých lidí, může zachránit životy tisíců dalších, je to jen malá oběť. Proč málem? Nezašli dost daleko. Lze vidět jistou analogii. Korupce je jako rakovina. Vyřízněte nádor, ale nepostarejte se o zdroj a kupujete si jen trochu času. Bez celkového a systematického zásahu nedosáhnete skutečného výsledku. Chemoterapie pro masy. Vzdělání, rekvalifikace, abych byl přesnější. Ale není to jednoduché a vždy to chce čas. Nechte mě hádat. Vy máte lepší řešení. Co je to? To bych řekl. No pojďme, jdem asasínovat! Pojď! Honem, dědu. No, já jdu první, dobře to trvá. Pojď! Do toho, pane Milesi, čas běží! Jo, nejdí na mě. Volný běh vám umožní uniknout z boje. Odhalí-li vás. Sprintem se třesete pro následovatele a skokem skrz kupecký stánek. Já žiju, ale ty jsi mě probodl. Viděl jsem to. Pocítil jsem smrt. Viděl jsi to, co jsem chtěl, abys viděl. A pak si usnul spánkem mrtvých. V lůně. Aby ses mohl probudit a znovu zrodit. Za jakým účelem? Pamatuješ si ještě, proč zabijáci bojují? Mír. Ve všech věcech. Ano, ve všech věcech. Nestačí zabránit jednomu, aby spáchal násilí na druhém. Chce to mír v nás samotných. Bez toho nebude míru mezi námi. Tak se to říká. Tak tomu je. Ale ty, můj synu, si nenašel vnitřní mír. Zle se to projevuje. Jsi arrogantní a příliš sebejistý. Nebyl jsi to ty, kdo mi řekl, že nic není pravda a vše je dovoleno. Nerozumíš pravému smyslu té fráze, synu. Neznamená to, že si můžeš dělat, co chceš. Je to myšlenka, která tě má vést. Potřebuje moudrost, která ti schází. Co tady se mnou bude? Měl bych tě zabít za utrpení, které si nám způsobil. Malik si myslí, že by to bylo správné. Tvůj život výměnou za život jeho bratra. Ale to by bylo jen mrhání mým časem a tvým talentem. Přišel si o své vlastnictví. I o své postavení. Jsi opět dítě. Novic. Jako jsi byl prvního dne, kdy jsi vstoupil do našich řad. Nabízím ti šanci se očistit. Můžeš si znovu najít cestu do našich řad. Předpokládám, že máš nějaký plán. Nejprve mi musíš dokázat, že víš, jak se chová zabiják. Mám tedy vzít někomu život? Ne. Ne v tuto chvíli. Nyní jsi opět žákem. To není potřeba. Ostatní nacházeli tvé cíle, ale s tím je konec. Od této chvíle je budeš stopovat sám. Je-li to to, co si přeješ? Je. Pověz mi tedy, co mám udělat. Byli jsme zrazeni. Někdo Robertovi de Sable pomáhal. Někdo z nás. Musíš ho najít a přivést ke mně. Co o tom zrádci víš? To je právě to. Řekl jsem ti vše, co vím. Zbytek už je na tobě.
neplakej, on bude plakat asi, že všechno ztratí, dívejte na něho. Jde mu tak. Trošku sprintuj. To před někým utíká. Mír a pokoj s tebou, Altaire. Stojíš mi v cestě. Ano, ale Mualem mi nařídil, abych ti pomohl. Připomněl ti, jak lovíme svou kořist. Vím, jak se to dělá. Možná ano, ale nemám důvod neuposlechnout. Tak buď rychlý. Zabijáci používají mnohé nástroje. Ano, ano. Nasloucháme, vybíráme kapsy nebo zastrašujeme násilím. Ano, pamatuješ si to. Takže mám zjistit, kdo mezi námi je zrádcem? Ano, začni na vesnickém tržišti. Tam jsme zrádce poprvé spozorovali. Víš, kdo to je? Snad. Tak mi prozrať jeho jméno a začneme. Tak to nepůjde. Nyní jdi a nezapomeň, pátrání začni na vesnickém tržišti. No, on má ego, to je strašný. Jde. No to je jedno. Aga! Co ho to popadlo? Pojď, jdu. Páni, ten muž opravdu spěchal. To trošku pozbíráme. Podívej, co to dělá? Vypadá to, že ho někdo pronásleduje. No tvoje stará. Tomu říkám představení. Jdu. Proč tak spěchá? Běží na pivo, ne? Raději by neměl dělat žádné. Já nic, já jsem svatý. Já se jenom procházím oší. Je v klidu. Já vím, co jsem viděl. Masum otevřel bránu. To on pustil templáře dovnitř. To musíš říci Al-Mualimovi. Nemohu. Masum nebyl sám. Někdo uvnitř pevnosti mu pomohl. Proč si to myslíš? S někým uvnitř si dopisuje. Košíkář mu nosí dopisy. Není důvod mlčet. Košíkář mu doručil dopis krátce před útokem. Předpokládám, že obsahoval rozkaz k otevření brány. Promluv tedy s košíkářem. Musí prozradit Masunova společníka. Zmizel. Schovává se. Má strach. Pravděpodobně v jednom ze svých košů. Jdeme ho najít. Trošku se proběhneme. Neměl právo tohle udělat. Co je toho přineslo tolik spěch? Co ho to popadlo? Někoho poraní. Prosím, alespoň jeden. O všechno jsme přišli při útoku a nemáme do čeho uložit zrno. Já teď nemůžu, mám práci. Kvůli tomu dopisu? Jakému dopisu? Tomu, který si obdržel, když jsem sem přišla? Špatné zprávy?
Nevím, o čem mluvíš. Poslyš, uvidím, co se dá dělat, ale teď mě nech o samotě. Vrať se později. Jak si přeješ. Páni, co to... I swore. Co je s ním? Teď se bude divit, až přijde. Vidím, jak se na mě díváš. Slyším, co říkáš. Podivné, proč to udělal? Já nejsem zrádce. To Al-Mualim nás zradil. Uvidíš sám, až se tvé oči otevřou a pochopíš pravdu. Stojíme na prahu mezi tímto a novým světem. Lepším místem, kde si lidé budou rovni. Ale lidé jako Al-Mualim chtějí tento sen zničit. Uvidíš sám, až se tvé oči otevřou a pochopíš pravdu. Stojíme na prahu mezi tímto a novým světem. Lepším místem, kde si lidé budou rovni. Ale lidé jako Al-Mualim chtějí tento sen zničit. Dnešní útok byl jen začátek. Přijdou další, dokud se nebudete kát. Dokud se nevzdáte svých prokletých cest. Postavte se, šílenci z Masjafu. Se projdem, no, po městě. To jsi neměl dělat, děkuju. Co je to za Nepřeji si být rušen. Můžete použít své schopnosti se plížit, zabít někoho. Vidím, jak se na mě díváš. Slyším, co říkáš. Zrádce! Já nejsem zrádce! Al-Mualim nás zradil! Uvidíš sám, až se tvé oči otevřou a pochopíš pravdu. Stojíme na prahu mezi tímto a novým světem. Lepším místem, kde si lidé budou rovni. Ale lidé jako Al-Mualim chtějí tento sen zničit. Dnešní útok byl jen začátek. Přijdou další, dokud se nebudete kát. Dokud se nevzdáte svých prokletých cest. Postavte se, šílenci z Masjafu. Ivan Drago mě dal do trávy. To nebylo dobrý. Oni procházím. To byla velká chyba. Není moje
tady. Stačí. Vzdávám se. Mluv a mluv rychle. Nemám čas na hry. Proč jsi nás zradil? A komu sloužíš? Sloužili jsme templářům. Ty bys měl taky. Jejich věc je spravedlivá. My? Jamal. To on mi pověděl o jejich plánech. Požádal mě, abych otevřel bránu. Zradil jsi nás. Nás, kteří jsme byli tvými bratry a chránili tě. Udělal jsem to, co jsem považoval za správné. A jestli mě kvůli tomu musí zabít, budiš. Nebojím se smrti. O tvém osudu nebudu rozhodovat já. To Al-Mualim rozhodne. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Jsi obviněn ze zrady našeho bratrstva a otevření brány nepříteli. Jak odpovíš na tato obvinění? Nebudu nic popírat. Jsem hrdý na to, co jsem udělal. Lituji jen toho, že jsem selhal. Nabízím ti šanci se kát. Vykořeni zlo ze svého srdce. V mém srdci není zlo, ale pravda. Nebudu se kát. V tom případě zemřeš. Vedl jsi dobře, Altaire. A opět jsi vysloužil právo nosit zbraň. Dík. Co se stalo s tím, který mu pomáhal? To se ještě uvidí. Někteří konají zlo z nevědomosti či strachu. Ty lze zachránit. Jiní mají otrávenou mysl a zkažená srdce. Takové je nutno zničit. Brzy zjistíme, kterým z těch dvou případů Jamal je. Prošel jsem tedy zkouškou. Co teď? Mé dítě, sotva jsme začali. Zde je seznam. 9 jmen, 9 mužů, kteří musí zemřít. Přinášejí zkázu, válku. Jejich moc a vliv korumpuje zemi a umožňuje křižákům pokračovat. Najdeš je. Zabiješ je. Tím zaseješ sémě míru. Pro zemi i pro sebe. Tak se očistíš. 9 životů výměnou za můj. Velkorysá nabídka, alespoň myslím. Nějaké otázky? Jen to, kde mám začít. Dobrá, jeď do Damašku. Najdi překupníka jménem Tamir. Nechť zemře jako první. Až přijedeš do města, navštiv našeho místního zástupce. Pošlu za Rafikem holuba se zprávou o tvém příjezdu. Promluv s ním, bude ti to ku prospěchu. Soudíš-li tak? Soudím. Kromě toho nemůžeš zahájit svoji misi bez jeho souhlasu. Co je to za nesmysl? Nepotřebuji jeho souhlas. Je to ztráta času. Je to cena za tvé minulé chyby. Nezodpovídáš se pouze mně, ale všem členům bratrstva. Budiš. Vezmi si své věci a jdi. Dokaž, že pro nás ještě nejsi ztracen. To je dobrá věc. Se mně líbí. Altaire, zdá se, že mí žáci nedokážou pořádně uchopit zbraně. Možná bys jim to mohl předvést. Tak jo. Pojďme, berem to. Perfektní.
Mistrovská práce. Dík. A tak, mí žáci, měli bychom bojovat. Musíš být zaneprázdněn. Chápu. Vytáhnout další zbraň chce čas. První útok musí být i tím poslední. Zbraň nesmíš jen tak držet. Musíš s ní splynout. Dáme se něco zajímavého. Někde. Jdeme si skočit. Je k tomu všemu nějaký důvod. Bajka. Jo, pěkně, viděli jste to? Vrajka, není? Pojď vrajka. Tam asi ne. Když se mu to nelíbí. Tady není. Tady někde. A ještě se mě nepovedlo najít všechno. Když jsem to hrál naposledy, tak jsem nenašel všechno. Jenom něco jsem našel. Tady taky není. Oh. To jsem zrovna nechtěl. Nevadí. No, zapíchnout, já by mě zapíchnout dřív.
Jak podivné. Asi spěchá. Spíš. Tak Měl k tomu nějaký důvod? Jo, hledám něco. Tak, pokud. Nebesa, měl by se dívat, kam šlape. No tak. V akčním režimu shromáždíte informace o svém. Kam jde? Co jednoho přinutíte? Z toho to popadlo. Proč tak spěchá? Někoho poraní. Kde jsou další? Oh. Že tam byl ten strom. Jak podivné. Než. Taky zrovna si nejzajímá. Proč to udělal? Se nějak co ptát. Toho někdo pro nás sleduje. Asi spěchá. Kam asi jde? Kam jde? Něco si udělá. Co to dělá? Měl by se přestat chovat. Řekne mi někdo, proč to dělá? Toho někdo pronásleduje? Mám jich 10. Otázka, kde jsou další. Někde dole. Skutečně k tomu všemu má nějaký důvod. Podívej, co to dělá? To ještě neviděl, proč tak prosím, Jaké to rychlosti nedělej. brzy někoho poraní.
Asi spěcháš. Někdo by ho měl zastavit, než se něco udělá. Co si ten člověk myslí? Skutečně k tomu všemu má nějaký důvod? Něco. Jak? Co to dělá? Viděl jsi to? Nechápu, o co se vlastně snaží. Viděl jsi někoho se tak chovat? Já ne. Podivný člověk. Už by mohli tady udělat úkol, že nějak? To si vezmu Kita. Oh, Bike Knight a Night Rider! Ty jsi mě...
nějaká vrajka? To ani nepostačí. Zoro! Trošku to zrychlíme. Hejo, hejo! Pane, schvoj to. Schvoj to. Někde nějaká brojka. Já jsem slepý. Já! Já! Jsme tam. Pokud Animus zaznamená, že vás zpozorovala informovaná stráž, měli byste rychle zmizet. I to není. Zapomněl jste, jak se posadit, pane Milesi? Tak. Dneska konec, poslední část dneska. Zas někdy zapaříme. Tak. Já jsem Hagen.